zbožnost je a jakým způsobem my se k ní můžeme vztahovat. A případně si jistě jak můžeme u toho položit otázku, je to teda jako zbožnost přece jenom víc katolická nebo víc evangelická, nebo stojí teda úplně mimo ty konfese a jak se on sám těm konfesím vztahoval. No, samozřejmě, mohli bychom říct, je to zásadně mimo konfese, Čapek není konfesní člověk, není ten, kdo by se hlásil vehementně ani k tomu katolickému milie, ani k tomu evangelickému milie za první republiky, ani k těm duchařům, což připomeňme si, v jeho době a zvláště v jeho kraji, to byla realita. Jo, to byla skutečně prostě ta spiritistická v úzovkách církev, která tam představovala organizované náboženské hnutí, kvazi církevní, kteří měli svoje rituály a tak dále. Takže to je pro ně jakoby v úzovkách ta třetí možnost, které on se samozřejmě prostě taky nehlásí. Ale zároveň není pravda, že on by k jednotlivým konfesím neměl určitý vztah. A že ten typ zbožnosti, který u něj nacházíme, rozestřený samozřejmě napříč úplně všemi texty, jo, tuhle tu malou knížečku čapkovskou, takhle krásně s tím obrázkem od Magdy Rutové, která už chystá další svazek a dalšího pána modlitebníka, tak ten svazek by jistě bylo možné vztáhnout k té tradici plaché zbožnosti, jo, toho, čemu kolega Tomáš Halík říká plachá zbožnost, ta, ve které jádrem je etika a rituály, no rituály, víte, to, jo, to tak moc nejde, nějaká církevní hierarchie a organizace, radši taky ne, jo, pokud přece jenom jsou nějací církevníci, máme na ní zásadně etické nároky a s nějakými tituly, ať na nás nechodí. A o Pánu Bohu můžeme mluvit jenom velmi obecně, jo? Protože co o něm vlastně víme s jistotou? No, skoro nic. Jo, to je jakoby to, čemu říkáme plachá zbožnost. A Tomáš, který konec konců je synem čapkologa Miloslava Halíka a vyrostl vlastně na Čapkově, tak on tam ředí samozřejmě Masaryka a Dobrovského a Palackého a Patočku a řadu dalších osob té novodobé české historie, které nepatří jakoby sensu stricto ani do jednoho z těch táborů duchovních. A tady bych to povídání vlastně skoro mohl ukončit. Ale to samozřejmě ne. To samozřejmě ne. Protože ono to sahá vlastně ještě hlouběji a to v té knižce není. Já jsem říkal, přece nebudu tady převypravovat to, co v té knize už je konec konců napsáno a tu knihu možná někteří mají. Jo, nebudu vám tady prostě citovat, co už tam je a co jsem k tomu napsal. Ale já bych to chtěl zkusit stáhnout k něčemu ještě trochu jinému. Tu čapkovskou víru, chceme-li, nebo čapkovské pojetí modlitby. A to k tradici, která je vlastně mnohem starší. A my tuhletu tradici a její protitradici nacházíme vlastně už téhleté dvojici, kterou vám tady takhle nastavím. Bratr Martin Luther a bratr Erasmus Rotterdamský, svého času velcí přátelé, ale potom velcí nepřátelé, kteří se takhle spolu prostě strašlivě pohádali na tom začátku 16. století, se takhle mlátili. A o co se mlátili? Oni oba samozřejmě zcela naprosto souhlasili s tím, že je třeba reformovat církev a že tak, jak to vypadá, ta jaksi katolická zbožnost začátku 16. století, opravdu průšvih a problém, a to problém hlavně morální, ale nejenom morální. No, oni se hádali o téma svobodné vůle, jak víme. A to je vlastně klíč k porozumění Čapkovi. Erasmus, jak i tenhle ten spis celý vlastně se nazývá o svobodné vůli, de libero arbitrio. A Erasmus jakožto ten představitel zbožnosti, řekněme, optimistické, důvěřující v cosi přirozeného dobrého, co je v člověku,
Já říkám, ale člověk, jako člověk je schopen dobrého, jo, má tu svobodnou vůli, je schopen se rozhodovat, jenom potřebuje svobodu, potřebuje morální vzory a potřebuje konec konců dobré texty. Takže Erasmus, připomínáme, je jo, vydavatel, prvním vydavatelem tištěného nového zákona řeckého. Říká, až budou být lidé ty dobré biblické texty místo těch různých člověkých blábolů, oni to budou číst a poučí se a budou lepší. A jak víme, Luther říká, ale houby, člověk je prostě zkažený na veskrs a jenom prostě ta sola gratia ho může zachránit. A tenhle ten spor mezi Erasmem a Lutherem je vlastně v jádru toho, co se nám na Čapkovi může líbit nebo nemusí líbit, ale prostě co Čapek je a co Čapek není. A zároveň, abychom si to ještě zkomplikovali, tak půjdeme ještě zpátky. A přátelé, půjdeme ku podivu do Písma svatého. Já vím, že už tady dneska zaznělo na počátek, ale mám připravené nějaké jiné citáty. Mám na vás antropologickou výpověď Žalmu 8 a antropologickou výpověď Žalmu 44, pardon, 144. Žalm 8 praví, co je člověk, ptám se, že na něj pamatuješ, co je lidský tvor, že o něj pečuješ. O málo nižší než Boha si jej stvořil, slávou a ctí si korunoval jej. Nad dílem svých rukou si mu vládu svěřil, jeho nohám si složil vše, ovce, kozy a tak dále. Kdežto? Žalm 144 praví. Co je, Hospodine, člověk, že o něm víš? Co je lidský tvor, že o něm přemýšlíš? Člověk je páře podobný, jeho dny míjejí jako stín. Ha! Takže v jednom a témž žaltáři máme tyhle ty dvě naprosto protichůdné antropologické výpovědi, co je člověk a jestli člověk je to, čemu teologové středověcí říkali capax dei, schopen Boha, jestli je prostě schopen se nejenom boží milostí, ale také vlastním přičiněním Bohu přiblížit. Jestli je v něm něco dobrého, prostě co po Bohu volá, aby on mohl odpovědět. No a jak vidíme tedy logicky, Erasmus je zastáncem, jakoby Erasmus mluví jako Žalm 8 a Luther mluví jako Žalm 144. A nedá se tak úplně jednoduše vztáhnout tyhle ty dvě tradice k, řekněme, katolickému evangelickému, jo? Protože i v tom katolickém, i v tom evangelickém světě najdeme napříč staletími myslitele a různé prostě duchovní autory, kteří říkají tak nebo tak. Jo? U katolíku najdeme velmi radikálně skeptické, pesimistické autory, že člověk je prostě Augustín, poté Blaise Pascal a mnozí další, kteří by, teď napadá, vyjádřit to, ono písni Jima Čerta, kterou možná ještě někteří pamatují, kdy Čert, písničkář, začínající v 80. letech, kde si zpívá člověk je dutina, koš plnej hniloby, umírá pro slávu, rodí se na doby. Jo, a dál takhle jako popisuje tu lidskou ubohost. A samozřejmě najdeme tohleto ve zbožnosti evangelické, že u nás u starého Karafiáta mnoho nějaké důvěry v lidské síly a lidské rozhodování a svobodnou vůli, ha, nenajdeme. A v celé té tradici bartovské ani náhodou. A podobně naopak jako to optimistické najdeme zase jak v některých podobách katolických, tak v některých podobách evangelických. Za všechny připomenu třeba jenom jistého Johanna Gottfrieda Herdera, který byl farářem ve Výmaru, stojí tam před kostelem jeho socha, ve Výmaru měl třeba svatbu i náš Kolár, a ten Herder takhle prostě má ruku na srdci, jakoby zdůrazňoval, jo, prostě lidské srdce je vlastně dobré a touží po Bohu. No
A tady už jsme celkem jasně u toho, co Čapek je a jak ta kniha je vlastně vystavěna. Protože ona vede z dola nahoru a zase z hora dolů. Co to znamená? Vysvětlím. Čapek zásadně žádnou teologii ve smyslu spekulativní teologie, nebo jak se říká systematické teologie, nepěstuje. Jo, v tomto smyslu on je představitelem toho, jak si té skepse ne vůči člověku, ale vůči poznání Boha. A takže kdyby se Čapka zeptal, jako jestli pán Bůh je nebo není, tak to je přesně ta otázka, na kterou vám neodpovím. Říká, jako, jak to můžeme vědět? Jo? Zažili jsme mnoho důkazů Boží existence a mnoho důkazů, které mluví proti tomu. Nic. To znamená, to, z čeho můžeme vidět a z čeho Čapek vychází, jakožto spisovatel, ale také jakožto filozof, jo, ne, že on by byl jak, nějakým jakoby originálním myslitelem, to samozřejmě ne. Ale přece jenom jako má ten doktorát filozofie, jo, prostě píše o tom anglickém pragmatismu. Můžeme vidět z lidské zkušenosti. To znamená, ne z nějakých teoretických definic a ne z nějakého písma předem daného, jo, to u Čapka taky nehledejme, ale můžeme vidět z lidské zkušenosti. A v té vidíme, když prostě pozorujeme lidi a píšeme o nich, tak jak Čapek o nich píše, že k člověku patří touha po Bohu, nebo přinejmenším touha po spravedlnosti, jo, touha po dobru. A že člověk se občas prostě docela přirozeně modlí, jo? Že ta modlitba patří k takovým základním antropologickým konstantám, jako člověk potřebuje jíst a prostě všechny ty věci tělesné, tak nějakým způsobem také prostě se potřebuje modlit. Jiná věc potom je, ke komu nebo k čemu se modlí. Jo? Ale to, že člověk se modlí, člověk modlící se, to je základní východisko Čapkovy zbožnosti. Všechno ostatní vlastně následuje až poté. Musím, jestli to bylo lepší se světlem. Jo, je to trochu lepší. Ne, není to lepší. Mám nad hlavou takovou, ne, to, čemu se v perské mytologii říká hvarna, taková ta svatozář, omlouvám se za to. Ne, není to lepší ani trochu. To je jedno, stejně se na mě dívejte, raději poslouchejte, co říkám. Chcete-li. Takže to je ten výchozí bod. Jo? Vycházíme z toho, že člověk má nějakou potřebu náboženskosti. Kam ta potřeba směřuje? Nebo kde stopy něčeho božského shledává? No, shledává je ve stvoření. Tím úplně prvotním prostorem, ve kterém Čapek nachází něco jako stopy boží, je prostor stvoření. Jo? Stvořený svět, ve kterém pozor, jaký se řád, jakousi harmonii, že on to je nějak stvořený, jo, udělaný, ten kosmos, zdoba. A dokonce, nejenom, že je to ten dokonale fungující systém, ale právě oni jsou v něm takové jako džoury. Oni jsou v něm takové okamžiky, nebo jsou v něm taková místa, kde ta čirá racionalita, systém, kauzalita nefunguje a kdy najednou ti hrdinové, jeho to se týká hlavně té první knížky, Boží muka, kdy ti hrdinové říkají, tady snad šel nějaký bůh, nebo co, nebo tady se stal nějaký zázrak. Ja? Čili stvoření má řád. Ale zároveň Čapek, ačkoliv je velmi opatrný na nějaké teologické definice, tak pracuje s fenoménem zázraku. Takže se prostě dějí věci, které přesahují naší zkušenost a objevují se tak jako nenápadně, jako stanu. A mě napadlo, teď vlastně nakonec nevím, jestli jsem do ty knížky dal nebo nedal, přirovnat Čapka k Virginii Woolfové, tedy spisovatelce, která, že jo, Čapek je takový jako, on není lidový, ale řekněme, že je srozumitelný, bo je prostě oblíbený v širokých vrstvách. Těší mě, že pořád ještě. A Virginie Woolfová naopak je brána jako taková ta strašně super složitá anglická elitní modernistická spisovatelka. Ano, ale
U ní nacházíme něco strašně podobného v některých prózách. Tam je, já tomu říkám, mystika nad hovězí. Tam je jedna scéna, kdy v novele K majáku, kdy hostitelka má doma takovou prostě větší společnost přátel a mají tam zadělávané hovězí, jak Angličané pořád jedí hovězí. A najednou, a teď ti lidé si vlastně povídají přes tu mísu, a najednou ona má pocit, že je nad. Že najednou jakoby vnímá ne jednotlivé ty věty, které říkají jednotliví lidé nějakým svým sousedům u stolu, ale najednou jakoby vnímala ten celek, tu mísu i ty lidi kolem ní. Chvíli to trvá, pak to zase pomine. A tohle je příklad tomu, čemu zase různí teoretikové mystiky říkají malá mystika, no to je velké, jo, velká, to jsou, že jo, prostě Terezie z Ávily a Zinzendorf, a jo, prostě taková ta prostě mystická láska k Ježíšovi a vidění a ne, prostě stigmata, kde si, co si. Tohle ne, to jsou tak jako záblesky božského v úplně běžném každodenním životě se tak jako objeví, ping, a zase zmizí. A ty právě ukazují k něčemu, co prostě vede dál. A co je to dál? To dál je potom fenomén pravdy. To znamená pravdy a spravedlnosti, to znamená nějaký další fenomén, ve kterém se to božské projevuje, to, že lidé touží a žízní po spravedlnosti, a že když se něco špatného děje, tak prostě člověk, který není teda ještě úplně zkažen, tak prostě trpí vnitřně. Takže něco jako spravedlnost by měla nastat. A to nejenom, že Čapek obvykle neřeší zase nějaké jako strašně složité sociální záležitost, koncepty, ale v této konkrétní situaci tady by měla nastat spravedlnost. A jak je to někdy těžké v těch konkrétních situacích, to jsou třeba že jo, ty jakoby teologické detektivky, povídky z jedné a druhé kapsy, jak je to někdy složité tu spravedlnost rozpoznat natož nastolit, jo? Kdy někdy prostě to jako vina a nevina a něco, co vlastně bylo dobře míněno a špatně uděláno, nebo něco, co zabránilo něčemu většímu zlu, jak je to rozhodování často prostě strašně těžké. Ale přesto to je ono, o co se jedná. To je přesně to ono. To, co prostě ukazuje k tomu, že musí být ještě nějaký řád, který je zatím vším a který to celé garantuje. A pak ta slavná scéna z jedné povídky, že mezi jedné nebo z druhé kapsy, jak přijde prostě takový vrahoun k soudu, a pán Bůh ho nesoudí, soudí ho ličtí soudcové. A říká, pane, a pán Bůh je tam jenom jako svědek a on říká, pane Bože, jak to, že ty nesoudíš? Když já všechno vím, jak bych ty jako mohl soudit, když já prostě všechno vím. Jo, tak radši je tady soudí ty, co mají v tom praxi normálně ze světa. A vrahoun je odsouzen a jde do pekla. Aby bylo jasno, že to není taková ta jako laciná sentimentalita, že jako všechno bude dobrý. Ne, prostě vrahoun neká se a půjde do pekla basta, chvíli šmirí. Takže to už jakoby to stoupání vzůru k něčemu, co je zárukou toho všeho. Ale zároveň jakmile Čapek jakoby dospěje, ne knihu za knihu, ale když my v jeho knihách napříč knihami dospějeme jakoby na ten vrchol, tak zjistíme, že se žádnou odpověď od něho nedozvíme. Jo? Že Čapek nikdy neřekne prostě Bůh je takový a takový, nebo a teď jsem zjistil, že definitivně je to tak a tak. Říká, jako, a tady už je to vlastně za hranicemi lidského rozumu, za hranicemi lidské zkušenosti a tedy o to může nic říci. Nemůžeme o tom nic povědět. Můžeme jenom ukázat, naznačit, ale definovat nemůžeme. Konec konců také on je opravdu spisovatel a nikoliv teolog. Tady vlastně mám ještě teda vsuvku, když jsme jakoby nahoře, jo? Jsme mentálně na té hoře, na tom prostě nejvyšším místě Čapkova kosmu, tak si dovolím malou odbočku. Hans Urs von Balthasar, což je opravdu pozoruhodný
Myslitel katolický, německy píšící ve Švýcarsku, bohužel do češtiny je z ní málo přeloženo a ne ty úplně nejlepší věci. Ten, když uvažuje o dějinách teologie, tak říká, v dějinách rozpoznáváme jako dva takové velké typy teologie. On tomu říká klerikální styly a laikální styly. Jo, klerikální styly, to jsou nenutně klerici, jako nenutně jaksi kněží, byť většinou ano. Ale to je vlastně to vyjadřování jakoby odborné. Definovat. Jo, Augustín, Tomáš Akvinský, konec konců Luther, jo, prostě hovoří především jaksi odborně teologicky, jak to je. No, dokazuje z písma to a ono. A pak jsou laikální styly, a ty jsou vlastně typičtější pro dobu od renesance směrem k nám, kdy jakoby to nejpodstatnější z té náboženské zkušenosti té které doby nebo toho kterého národa nebo společnosti, jo, jak nějaké lidské komunity, jaký chceme jakkoliv pojmenovat, nevyjadřují ti teologové, ne ti odborníci, ne ti akademici, říkám sám jako zastaný akademik, ale umělci. Jo, že jako by to božské promlouvá, ne, že by byly diskrezení, ne, že by byly jako proroky nutně, ale v nějaké míře prostě plní funkci těch proroků. Jo, to, co ti hlasatelé těch definic a zvláště ti strážci pravověří být nějak jako nově a chytře popsaného vlastně nemohou, nebo nemohou jít dál, tam mohou umělci. Baltazar tam jmenuje, já nevím, prostě Claudela, Pégyho, Vladimíra Solovjova, ale mohl by klidně jmenovat prostě řadu dalších autorů. A Čapek v tomto smyslu je také tím jakoby laikálním teologem. Jo, že nebuduje systematickou teologii, ale vlastně vydává svědectví o náboženské zkušenosti své doby a své komunity. Takže to jsme se trvali chvilku nahoře a teď se postupně dostáváme zase zpátky dolů. No když Bůh, o kterém nemůžeme nic vědět, tak samozřejmě byl by následovat i Boží syn. No zase nečekejme od Čapka žádné přesné teologické definice, na to žádné vyznavačské formule. Ale Čapka fascinuje Ježíš jakožto osoba. A ze všech možných biblických veršů o Ježíšovi on se znovu a znovu vrací prostě k tomu izajášovskému. Podoby neměl ani krásy. Jo? To byl ten, který ovrhovali, jo? Ten, který hlásal jakousi nejčistší lidskost a který dostal ze všech nejvíc dodržky. Jo, to je ten, ke kterému on se jakoby velmi cudně, velmi jako opatrně, ale vlastně nějak hlásí. Jo, čili o Bohu Otci, kdybychom použili tyhle ty pojmy, jakoby nic vám neřekne, ale Ježíš ho nějakým způsobem fascinuje. A tady vlastně Čapek navazuje i na Masaryka, který také, když byl tázán nejenom Čapkem, mnohými dalšími na svoje náboženské vyznání, nebo když on sám vlastně psal o náboženství, tak zase říká, spekulace, nevím, ale prostě chci následovat Ježíše, říká Masaryk u Čapka v hovorech. No a od Ježíše potom vede zase cesta dál, čili je to zase to dolů, jakoby k tomu lidskému světu. Čili zase není to opravdu svět luterovský, ve kterém je Bůh, pak dlouho nic, prostě ta velká propast a pak lidstvo. Ne, je to ten pozvolný sestup, ten harmonický kosmos. Nejsou tam andělé, to jako zase tak moc tradicionální to není, ale prostě jsou tam různí proroci a svatí, nebo chceme-li světci a svědci. Takže u Čapka najdeme řadu textů drobných o tradičních svatých z kalendáře. Skoro poslední text jsem napsal za života je o svatém Václavovi. Velmi hezký. A najdeme tam také výroky o je velmi hezký výrok o Nathanu Söderblomovi, švédském biskupovi a velké porozumění pro další postavy prostě z té tradice evangelické.
Jo, či to on zase jako tak moc prostě nerozlišuje. Potom můžeme samozřejmě uvažovat, jakým způsobem Čapek uvažuje o Bibli. A zase zjistíme, že to je takové velmi svobodné nakládání s tím biblickým světem, s tím biblickým textem. Víme, že Čapek Bibli měl na stole, protože ta Čapkovská byla dochovaná a byl dokonce vydán prostě katalog, co kde Čapek měl, a Bibli měl na stole. Jo? Tu měl opravdu prostě přímo tam, jako že ji neustále používal. A používá všemi možnými způsoby. Jo? Někdy si s ním Vírkem tak jako zahraje, že řekne, že na kongresu penklubu v Holandsku, že to je jako zmatení babylonské. Někdy cituje volněji, někdy se dovolá vážně. A samozřejmě pracuje s apokryfem. Ale jak víme, svět apokryfu není zase jednoznačný. Máme apokryfy zbožné, apokryfy, řekněme, revidující, nebo chceme-li přímo bezbožné. Apokryfy zbožné, to je to, co, čeho naplodila spousta patristická a po ní doba středověku. To je takové to, a jaké šatičky měla pana Maria, když šli spolu na výlet do Jeruzaléma. Máte všechny detaily a s jakými hračkami si hrál malý Ježíšek. Jo? To je taková prostě lidové představy. A pak jsou samozřejmě apokryfy vážnější, které se snaží nějak jako interpretovat evangelium z hlediska nějaké skupiny v rámci té staré církve. A pak jsou i takové zvláště apokryfy moderní, literární, které jako někdy s potěchou říkají, že všechno bylo jinak a mělo to úplně obrácený smysl. Jo, velmi oblíbené, že vlastně nejlepší hrdina byl Jidáš. No, u Čapka tohleto úplné převrácení najdeme. U něj nacházíme aktualizace, nacházíme samozřejmě drobné ironizace, ale zároveň vždycky je tam důraz na to zachovat to jakoby všeobecně lidsky platné. Jo? Takže tam nejsou žádná okázalá rouhání. A je tam, to jsem jednou, vlastně měl jednou kázání u Čapkova hrobu na Vyšehradě, kdy tam každého 25. let, ale fuj, prosince na výročí Čapkovy smrti, tam společnost bratří Čapků pořádá takové jako shromáždění a vždycky mě po sobě tam promluvil, tak já jsem měl kázání na Čapkův apokryf. No a jaký jiný než apokryf Svatá noc, kde tam vlastně vystupuje židovská rodina, u které se v tom chlívku ubytuje ta svatá rodina a teď ten jako pán chce pomoci a ta manželka je strašně naštvaná, že tam prostě tahá nějaký cizí lidi a že tam dotáhnou určitě nějaký nemoce a že se mu určitě ta mladá židovka líbí a proto je tam pozval a tak dále. A pak najednou ta Maria začne rodit a ta protivná paní Dina, která předtím je málem vyhnala, tak najednou jim začne pomáhat. A najednou Čapek vlastně skříží ten vánoční apokryf s dobře známým jiným podobenstvím o dvou synech. Ja? Jeden řekl, jo, jdu a nešel, a druhý řekl, nejdu. A nakonec šel a pomohl a udělal tu práci. Ja? Takže ta paní Dinah u Čapka vlastně jakoby ten druhý syn, který nakonec jako pomůže, že zapotřebí, tak přestane žvanit a ještě sprdne toho manžela. Ale tak jako podobné. Takže to je ta jako Čapková práce s písmem. Jo, chce-li, tak si s tím prostě zahraje. Jo, není to nějaká jako prostě posvátná úcta, ale Bible je součástí mentálního světa. Vlastně neustále s tím jako biblickým světem nějak pracuje. Nejdím z těch důkazů, že Bible je přítomná i v duchovním světě těch, kteří už se k žádným církvím vlastně sami moc nehlásí. No, ze světa biblického do světa církevního. To je aspekt Čapkova duchovního světa, který mnohé pochopitelně velmi pohoršuje. On má z církví naprostou prču. Ze všech.
Z katolické možná největší prčku, právě proto, že k ní sám vlastně formálně stále patří a byl tam vychován a zároveň ona má stále v českých zemích největší vliv. Takže, ale netýká se to jenom jí. Samozřejmě jako jí vytýká všechno, protože to jako pokrytectví a tohleto a tu parádu. Evangelíkům zase typicky vytýká, že nemají smysl pro umění, ale zase oceňuje, že mají smysl pro, zase, že nekradou, jak bylo řečeno v tom úryvku, který kolega vybral na začátek. Ale v zásadě si z těch církví dělá legraci tím větší, čím více ty církve si kladou nárok na svoji neomylnost. Říkají prostě, a my to máme, jo, my máme, my to prostě, my to svědectví, my tu pravdu prostě máme tadyhle celou napsanou, nebo respektive, to řekne papež, to je pravda, nebo, jo, prostě říkají, jako my to máme. A znovu, nejsou to evangelíci a katolíci, jo, to jsou i ti duchaři, a to jsou jakékoliv jiné církve. V tomto smyslu je pak takovým klíčovým textem, ne proticírkevním, ale skeptickým vůči církvím, román Továrna na absolutno, který stručně řečeno říká, že moc náboženství škodí. Too much religion can kill you, abychom parafrázovali známou píseň. Tenhle ten román, který říkám, pohoršil i jako Čapkovi ctitele právě z evangelického prostředí, tak končí takovou zvláštní scénou, kdy se ti, co přežijí velkou válku, která vznikla kvůli náboženství, tak se sejdou v hospodě a debatují o způsobu úpravy trnic a teď se jako napříč těmi konfesy říká, no tak jo, tak už to jako stačilo, už to jako hádání a náměstí jitrnice. A pak tam jedna z nich pronese větu, která mnohé pohoršila a může mást. Říká, a stejně největší víra by byla věřit v lidi. Ještě počkejte, než se pohoršíte. Protože na první pohled to vypadá, že vše z téhleté věty, jo, jednak ji říká jedna z postav a nikolik autor, taky jo, rozlišovat, co říkají postavy a co říká autor sám autorským hlasem, jo, a i to je vždycky složitější rozlišovat, jako co, že to řečeno hlasem vypravěče, nemusí to být vždycky stále autor a tak dále. Ale tahle ta věta byla chápána jako relativizace všech náboženství ve jménu toho humanismu. Ale pozor, no to není tak jednoduché. Říkám, jednak to říká jenom jedna z postav a jednak ono to vlastně znamená jeden velmi, jinými slovy řečen, velmi evangelní odkaz. Po ovoci poznáte je. Ja. To je to, prosím vás, hlavně, jo, hlavně prostě, starejte se o vdovu a sirotku, už mi taky hrabe, o vdovu a sirotka, já to známe pořád prostě z těch proroků, a jako ukažte svoji víru jako na tom, co prostě, jak se chováte, co děláte. A pak si případně můžeme povídat o těch teoriích, ale jako všechny vaše teorie, pokud prostě se jako špatně chováte k člověku, jsou na houbles. Jako se dneska bychom ještě dodali, jak se chováte k zemi, ale to už by byla interpolace, to v Čapkovi takto bezprostředně není. No a takhle potom lze vyjít do té poslední oblasti, a to je tvoření, kdy pochopitelně, pokud to už na začátku jsme mluvili o stvoření, tedy stvoření, které činí Bůh, tak na konci té naší duchovní pouti můžeme vidět tvoření jakožto lidskou činnost, prvotně jistě uměleckou, jako každý umělec, nebo mnozí umělci uvažují o tom, co umělecké tvoření. Zároveň mezi jako umělcem a zahradníkem není žádný principiální rozdíl. Ten i on se podobá Pánu Bohu, neboť prostě něco tvoří. A právě v těch úvahách nad tím tvořením se velmi hezky ukazuje ta podobnost Boha a člověka, jak člověk je tím hospodářem, jak to bylo řečeno v tom Žalmu 8. A teď se prostě starej o tu zemi, která je ti
dána ke spravování, k obhospodařování, to je ale strašné slovo. A to podobání se Bohu není to podobání rouhavé, jo? Chtěli být jako bozi, chtěli být jako Bůh, ale naopak to je to následování. A pak vlastně ta úplně poslední kapitola, která mi vyvstala, když jsem ty texty tak jako pořádal, to byla ta první karanténa, to bylo loni v březnu, dubnu. To je otázka, a co z toho všeho se vlastně týká Čapka jakožto osoby, ne jakožto autora, ne jakožto toho, který vypráví nějaké příběhy a píše nějaké fejetony a něco formuluje, ale jakoby on sám, jo, taková ta... A jestli Čapek se modlil. On je velmi cudný, on sám o sobě, o své zbožnosti prostě moc nehovoří. Ale dva momenty tam přece jenom jsou. Ten jeden, to jsou soukromé dopisy, které psal v mládí své snoubence Olze Scheinflugové. A tam jí píše modlitbičky takové, jak se prostě modlí za ní k Pánu Bohu. A to je opravdu soukromé, to nebylo učeno ke zveřejnění, ale bohužel to je prostě úděl umělců a veřejně známých osob, že jejich korespondence bývá potom po smrti zveřejněna i ta soukromá. A ty modlitbičky, milí přátelé, jsou literárně úplně blbé. Jo? To právě vůbec nejsou kvalitní literární díla. Jo? Takové infantilní říkačky zamilovaného ještě poměrně mladého muže. Ha! A podle mě to je právě ten důkaz, že jsou osobní. Jo? Že tam prostě v tom jako citu určité Olze prostě promítá i jeho opravdu jako tu chvíli prostě vystavuje to modlitevní. To je na začátku, to je v těch raných 20. letech. A pak se Čapek prostě modlí až úplně na závěr, to už je ta modlitba, ano, chceme i literární. To je ten podzim 38, kdy v českých zemích a na Slovensku se rozvinula velmi ošklivá podoba takového nacionálního fašismu, polofašismu. Tehdy se mnozí ještě to slovo fašista nestyděli. Vybujela všechny ten antisemitismus. A víme, že Čapek sám se tehdy stává prostě tou jednou z nedoslovně obětí, ale jedním z terčů toho, by se řeklo, hněvu obyčejných lidí. Nemám rád to slovo obyčejní lidé, že to obvykle používají jenom demagogové. Pozor na slovo obyčejný člověk. Jako je to hlavní, že někdo řekne, já mluvím ve jménu obyčejných lidí, jo, bacha na to. A tehdy Čapek píše ty svoje nejtklivější modlitby, to je ta modlitba tohoto večera a modlitba za pravdu. To jsem vlastně použil i, nejakým jsem vlastně nepoužil, do jednoho kázání, kdy to bylo právě na to téma pravdy, respektive, vlastně, co to je pravda. Ano, co je pravda, to samozřejmě taky mají, že to tak je, to téma pilátovské, pilát, jak je nazývají oblíbených hrdinů. Ale pravdy ve smyslu nelhaní, jo, ne té přesné definice něčeho, ale pravda ve smyslu nevědomé lhaní a neříkání věcí, které jsme jenom někde slyšeli, řečeno dneska, které jsme někde četli na internetu. A tam v téhleté situaci Čapek se prostě velmi, jako velmi tklivě modlí za to, aby si lidé uchovali to zásadní, to znamená schopnost rozlišovat pravdu a hledat pravdu. No jak řečeno, a pak úplně těsně před smrtí napíše text o svatém Václavu. Ten nemá v charakter přímo modlitby, to je spíš taková jako úvaha o tom, co svatý Václav znamená. A pozor, když to píše v roku 38 pár dní před smrtí, kdy jaký český katofašoun zaklíná svatým Václavem. Jako svatý Václav, židi ven, jo? To jsou prostě nejtypičtější věty té doby. A ta úvaha Čapka o svatém Václavu vlastně má poentu, zkusme na něm najít
věci, které jsou dobré, láskyplné a nekonfliktní. Jo? Zkusme se prosím svatým Václavem nemlátit vzájemně přes hubu. Jo? I on právě na ten, jako v tom temném podzimu 38, prostě Čapek volá po, prostě po smíření, po hledání toho, co je společné, co je dobré a tak dále. No a za pár dní umře. Ale aby to bylo ještě paradoxnější, že jo? Prostě Čapek umírá, jak se říká, prostě vyštván, poštván, ničen, pomlouván, ne jenom katolíky, ale mimo jiné i prostě jako českými katolickými intelektuály. A zároveň, když umře, tak se ho jiní katoličtí přední činitelé tehdejší ujmou a zařídí mu prostě katolický pohřeb na tom Vyšehradě, ačkoliv některé politické instituce už říkají, no vlastně, aby Němci se jako moc nezlobili, tehdy kanovníci na Vyšehradě řeknou, ne, prostě Čapek je významný spisovatel, patří prostě sem na svaté pole na Vyšehrad a basta fidli. Takže ono i tohle to je, až prostě do toho posledního okamžiku, Čapek jakoby kráčí napříč těmi konfesemi, a ta zvláštní kaplička, která stojí na Vyšehradě, velmi doporučuji potom, až bude trošku lepší počasí, jít se někdy podívat nebo udělat si výlet, pokud to tam neznáte. Ta zvláštní kaplička ukazuje zase ještě jinou podobu té dvojitosti. Ano, to jsou Boží muka. Jo, což je podle té jeho první knížky, která se nazývá Boží muka. Koncipoval to bratr Josef. Ale to jsou Boží muka, na kterých je, jo, taková ta, prostě, ta kaplička. A na ní je československý znak. Takže by se zdálo, hele, to je vlastně nějaká jako národní sekulární kaplička, kde místo toho kříže je ten národní znak. Ne, přátelé, je tam národní znak. A úplně nad ním je ještě křížek. Takže Čapek vypadá jako harmonický a je to harmonické, ale ono nás to vždycky znova překvapí. A já si myslím, že v době dnešní, a tím už končím povídání, v době dnešní je to zcela zásadní moment, zásadní opěrný bod, zásadní opravdu prostě kaplička, ke které můžeme chodit, aspoň mentálně, když prostě to teď moc nejde fyzicky. A podle které je možno se orientovat v době, kdy všechny možné velké ideologické proudy a směry a velká hnutí a hesla a já nevím co prostě a levice a pravice a národ a jo, všechno a rasa, to už se neříká naštěstí, ale jo, jako všechna možná prostě jako velká slova se stala poněkud nebezpečnými, zneužívanými. Ten Čapek právě říká, pozor na ta velká slova, i ta náboženská, i ta jinak náboženská, povyšovaná náboženskou roli, vždycky raději jako opatrně a od toho konkrétního, od toho konkrétního. Mohli bychom dodat ano, prostě od konkrétního člověka. Erasmovi by se to bez pochyby líbilo. Představa, že by se potkali Čapek a Luther, myslím, že by si moc nerozuměli. Stejně jako nevím, že by se Čapek, to už se mě v nějaké debatě na to někdo ptal, jestli Čapek se dostal do nějakého dialogu nebo naopak konfliktu s tehdejšími evangelickými představiteli, s Hromádkou, Rádlem a podobně. Nevím o tom. Já nevím o tom, nebo jako nějaký jako nepatrný kontakt tam byl, ale s Rádlem, ale nikoliv, že by prostě vedli nějaký dialog. Tohle to nevíme. Můžeme si přesně představovat takové to, co by, jo, s kým by se nejrozvější náboženské scéně Čapek dohodl nebo nedohodl, ale myslím, že je dost zřetelné, koho všeho a co všechno by dnes nepodporoval. A to je možná dobrá poenta. Tak, tady já skončím. A teď máte-li nějaké, napiju se čaje zázvorového.
A protože v těle těch mrazech nejradši piju zázvor. A jeden píše. A teď tedy jsou-li nějaké dotazy a náměty, tak pojďme si klidně dále povídat. Jenom moc prosím, držme se přece jenom jako v zásadě čapka nebo něčeho, co s tím bezprostředně souvisí a neřešme ani virus, ani nesmrtelnost chroustá, ani asteroidy, ani jo. Že takhle, když se mě budete ptát na něco jiného než na čapka, nebo na věci, které si nějak souvisejí, tak už dopředu vám řeknu, co vám řeknu. Na to nejsem odborník. O tom nevím dost. Proto už mě moc nezvu do televize, protože několikrát jsem jim prostě řekl, o tom nevím dost. A nejsem žádný Václav Kecílek, který vám prostě, jako když se ho zeptáte na smrtelnost chrousta, tak se moudře zatváří a něco vám poví. Takže jo, zkusme se držet konkrétního tématu. Tak. Doufám, že se vás výrazně varoval. Tak. Nuže, Děkujeme moc. Kdo umíte používat Zoom, tak jsou tam takové ikonky, kde můžete zatleskat, protože jinak se asi potlesku pan profesor nedočká. A v chatu jsou zatím dvě otázky, tak kdybyste tam chtěl někdo ještě něco připsat, tak připište. Obě jsou, ale to jsem zvědav, co si s nimi počnete, typu, co by bylo kdyby. Tak co by bylo, kdyby dal Čapek přednost Jobovi před Bedřichem Foltýnem? A druhá je otázka, co by bylo, kdyby se Čapek setkal s Schopenhauerem nebo Nietzschem? Ta druhá je jednodušší. Neporozuměli by si. Neporozuměli by si. Myslím, že tu scénu dovedeme dost dobře představit, že by se nějak prostě jako sešli, ať už se smutným Schopenhauerem nebo se zuřivým Nietzschem. A teď by se jako povídali a Schopenhauer by říkal přesně, že všechno je úplně jako hrozný a že vyvanout a Nietzsche by řval něco o věčném návratu že jsou všichni blbci a Němci jsou nejhorší ze všech. A Čapek by se pokusil nějak jako smířlivě reagovat a pak by se asi zdvořile rozešli. Jo, ale myslím, že by se jim prostě nepovedlo najít společnou řeč. Že oni byli takový ti jako absolutisté, jo, kteří mají ten prostě svůj originální silný systém. A on by říkal, systémy ne. Prostě systémy ne. Jo, tak to si myslím asi dovedeme docela představit. Tu druhou otázku, jestli by dal přednost Jobovi před Bedu Foltenem, kdyby to šlo ještě upřesnit, jo, to Beda Folten je hrdina jeho posledního nedokončeného románu Život a dílo skladatele Foltína. Ale teď s tím Jobem, když tak zkusete ještě dopsat, jak to přesně myslíte. A mezi tím to jsou ještě nějaké jiné. Ta otázka zněla, kdyby Karel Čapek dal přednost tématu Joba, tak jaký by Jo, ten tématu, Job aha, byl? jasně, jo, už to chápu, jo, už to chápu. No, no, to je dobrý, to je dobrý. To je dobrý a já přemýšlím, kdyby Čapek dělal Joba. Dovedu si představit, jako je lehounký jobovský apokryf, ale myslím si, že by se mu spíš vlastně jako, že by do toho moc nešel, jo? Že to je tak jako temné. Zajímavé, kdyby k tomu byl přinucen, jo? Že nějaké situace by prostě musel napsat Joba. Jo? To by bylo zajímavé. To pak jo, ale vlastně tak jako nečapovský. Ten jobovský obraz je prostě příliš temný, než aby si myslím, že by Čapek to jako, jo, že by jako po jobovském tématu toužil. No.
A on, myslím, v tom 38. to téma nějak rozpracoval. Jasně, bylo to v úvahách, ale ne, těžko říct, jak by to dopadlo. Jo. Ale mohlo by to být zajímavé, jo? To je přesně to, co by, kdyby prostě nezemřel na českou nenávist na podzim 38, jo? Prostě kam by se vydal dál. Uvědomí si, že jemu nebylo ani 50, když umřel. Jo, takže teoreticky on prostě mohl ještě mít před sebou dvě dekády života a tvorby, ale prostě to už se nedozvíme. Zajímavá myšlenka. Tady otázka. Bylo téma, které Čapek rozehrává v továrně na Absolutnu ve své době ojedinělé, nebo téma moci náboženství ve světě v té době v literatuře objevovalo častěji? Je to tam velmi. Jenom za jeden příklad za všechny uvedu samozřejmě Wellse. Herbert George Wells, což byl jeho vlastně anglický i vzor, i přítel, který má takové jako úvahy přesně o zneužití moci. Orwell to je pozdější, ale v celém tom 20. století je to téma vlastně ještě předtím, ještě na přelomu století je to, když připomínám třeba Solovjova, Tři legendy Antikristu, nebo to je spousta textů, které přesně tohleto řeší, tu otázku církev a moderní svět, jo, a různá pokušení a nebo různé vynálezy. Takže ono to jako bylo ve vzduchu. Jo? Prostě moderní svět, možnosti techniky, propojení světa zdaleka ne tak velké, jako máme dneska, ale on je jedním z vícera, kteří se do toho, které to zajímá. Pak je tady otázka, ta se vám bude líbit, ale je to tak jako na 2 hodiny, odhaduji. Co prosím říkáte na spor církevního východu a západu na našem území? Západní křesťan se může dívat na východ jako ten zkostnatělý se sklonem ke spojení oltáře a trůnu. Východní křesťan nabídne, že kdyby Rastislav šel o pomoc do Řezna, mluvíme dnes latinsky a německy. Odpovím. Němčina je fajn? Dobře. Je tady dnes nějaký novinář, jako byl za první republiky Čapek, který měl vizi? Řada lidí se jistě pokouší na Čapka nějak navazovat. Problém je spíše v tom, že tady, já nevím, od prostě Erika Taberiho, Petr Fischer a další. Problém je spíše v tom, že on dnes těžko může mít novinář tu společenskou autoritu, jakou měl tehdy, kdy sdělovacích prostředků bylo výrazně méně. A to, že někdo už prostě je trvalým redaktorem, komentátorem nějakých novin, už tomu prostě dává obrovskou společenskou pozici. Jo, v době dneska, kdy máte prostě novin spousty a rozhlasových stanic a různých blogerů a influencerů a žvanilů, tak v tom strašně těžko jako rozpoznávat to, co je dobré, na to, co může být nějakou všeobecnou autoritu. Dnes je to tak, že často prostě televizi si někoho vytáhne právě, kdo je ochoten jako na cokoliv moudře popovídat a tomu se pak jako prostě vytvoří nějaká autorita, která trvá přesně tak dlouho, dokud si ho ta televize zve. Co Karel Čapek a determinismus? A jak by si Čapek rozuměl s Františkem Saleským? No, vy mi dáváte teda. Determinismus, myslím, že ne, že to i vlastně celé to povídání, které jsem měl, a i ten filozofický základ tom pragmatismu, svědčí spíše pro opačný postoj. Jo? Zdůraznění prostě lidské svobody a lidských možností, než nějakého determinismu. František Saleský, to je fakt nevím, co by... To teda fakt nevím. Dobře, tak je tady téma, který v knížce je, ale vlastně v přednášce dneska moc nebylo. Je zázrakem i světový rekord v hodu šutrem přes řeku? A téma vlastně zázraku u Čapka.
Zase jsem to asi neúplně pochopil. O tom zázraku, jako fenoménu zázraku jsem mluvil. To prostě jako přesahování, ale... To je asi narážka na tu jednu povídku taky z těch detektivních. Jo. Jistě i to bychom mohli tak interpretovat, ale asi nevím, co bych tomu moc jako chytrýho řekl. Tak otázky tady nejsou, ale my spolu máme domluvený, že se vás zeptám, o čem teďka píšete, jaká bude další knížka. Aha, děkuji. Magor! Dopsal jsem Magora. Jako druhý díl Čapkovi, to znamená úplně přesně stejná edice, stejná ilustrátorka Magda Rutová, stejný princip, že prostě úryvky a moje komentáře z básnického díla Ivana Martina Jirouse alias Magora, o kterém lidé vědí různé věci, že jo, to, že byl zavřený, to, že vedl plastiky, to, že hodně chlastala, často se rval. Méně je známo, že opravdu jako prostě má fantastické básnické dílo. A že to básnické dílo je také prostě protkuté náboženskými motivy. A to jsem dopsal před 2 týdny a teď už je to teda v Biblionu. Bude se to redigovat. A to je naopak úplně opačný svět v tom, že tam lze krásně postupovat teologicky z hora dolů. Jo? Kde je prostě u Magora Bůh stvořitel, Bůh vykupitel, Bůh utěšitel, Panna Maria, že to je velmi katolické, andělé, staří svatí, pak noví svatí, čili prostě jeho kamarádi a různí prostě disidenti a tak dále. A potom 3 polohy modlitebníka, protože Čapek je velmi cudný sám o sobě, když mluví sám o sobě, když to Magor teda opravdu ne. Ale ty 3 polohy Magora modlitebníka, a to je hříšník, vzpurník, ten Job, jo, u Magora ten Job je prostě velmi přítomen, a vděčník. Jo, tak ten říká, a přece jenom jako je to díky za každé nové ráno. Jo, se na závěr života někdo ptal, jako jestli věří na zázrak, on říká, prostě jako dneska ráno jsem si opět zbudil a jsem naživu, což to není zázrak. Takže to bude jako, bude to knížka podobnou strukturou, ale úplně jiný typ zbožnosti. Děkuji, konec reklamní vsuvky. Rádo se stalo. A ještě tady otázka čapkovská, kterou knihu Čapkovou máte nejraději a proč? To se měnilo s léty. Když jsi se opravdu miloval tu továrnu na absolutno, jakožto takový zvláštní jako radikální výsměch, takovou ne destrukci všeho, ale zpochybnění všeho, jo, aby mohlo něco nastat, tak se prostě musí všechno tak jako prostě vychechtat. Dneska, když pominu ty jednotlivé texty, jako je tam budba za pravdu, budete se mi smát, ale jak na stará kolena zahradničí. Je to zahradníkův rok, ve kterém je taky řada modliteb. Jako je to, kdyby se modlil zahradník, co by Pánu Bohu říkal? Děkuji. A ještě se tady objevila jedna otázka, asi v reakci na vaše vystoupení kolem nálezu hřebu. Tak co vy a kauza objevených starogermánských run jako prvního písma? Jasně. Dnešní mediální kauza číslo 1. Ano. To je něco úplně jiného. To je něco úplně jiného, protože ti Germáni tady opravdu prostě reálně, ti Markomani prostě byli do toho nějakého zhruba 6. století. Jsou tady archeologické památky po nich. Ty runy se užívaly, takže jako to je jako... Toto je zcela plauzibilní, jo? Toto je prostě klidně možné. Kdyby ten objev nastal ve 30. letech, v době, kdy Češi a Němci na českém území vzájemně zápasili a nenáviděli se a hádali se, kdo tady byl první, tak by jistě kolem toho byl prostě velký kravál. Dneska už je to asi jedno, protože už nikdo nepopírá, že prostě
teď mluvím jazykem slovanským, předtím tady prostě několik století byli Germáni, předtím tady byli Keltové a jak se říká prostě so what. Ja. To jste to vzal jako literární vědec hodně zkrátka. Je tady otázka, jestli dnes prožíváme bílou nemoc a máte raději knihu nebo film s druhým lékařem z malého státu. A potom poslední, no. To by se asi dalo zavřít, jaká je hlavní message spirituality Karla Čapka. Jo. Film nebo román. Ten film nemám úplně rád, protože já chápu, že to tehdy prostě udělali, aby to nakonec neskončilo špatně, aby to bylo národně výchovné, že tam jako, že to nakonec nějak jako dobře dopadne. Ale to je vlastně strašné oslabení toho poselství, toho, že opravdu totální průšvih prostě může nastat. Jo, takže ten film nemám rád. Pak ještě rozhlasové zpracování, které občas dávají na Vltavě, to je skvostné. To je naprosto skvostné. Jo, myslím, že to mají někde v archivu, že se to určitě dá poslechnout. Zajímavý tam posun, že v tom filmu Hugo Haas hraje doktora Galéna, což je takový jako trošku návrat k Čapkovskému, protože v jedné z původních verzí ten Galén neměl být Řek, ale Žid, což u Haas byl, takže tam jako by se to dostalo trošku do podtextu. A František Smolík hraje toho cynického otce, kdežto v tom rozhlase naopak Smolík dostal Galéna. A myslím, že mu prostě sednul lépe. A jestli prožíváme bílou nemoc, rozhodně se vlády chovají tak sráčsky, jako vlády v bílé nemoci. Jo. To zcela jistě. A ta message té spirituality Karla Čapka, jestli se to dá něco nějak shrnout? No to vezmu evangelně. Miluji bližního svého jako sebe samého a všechno ostatní ti bude přidáno. Moc děkujeme, že jste si udělal čas a za tuhle chvíli tady napříč éterem. Tak děkuju taktéž, zdravím všechny a můžu být tam ještě zvědav já teď, odkud děkuju tam za potlesk, můžu být tam já ještě zvědav, odkud všude různí lidi jsou. Jak jsi říkal, že to nebude jenom sama Nosislav, ale můžu být tam jako, napište nebo řekněte, nebo kde jako... Tábor, tady vidím. Svitavy. Brno. Miroslav, Brno, Žižkov, ty jo, Gdyně, Boskovice. To je, no to je nádhera. Yeah. Yeah. Boskovice. Klobouky no. U Brna. Břeclav. Já koukám. Rebešovice. Teda. Prosetín, takže Zlín. Vysočina. Zlín. No přátelé, to je nádhera, to je nádhera. A teď děkuju fakt já strašně vám, protože jak teď se nedá nikde cestovat, tak mám jako ten pocit, že jsem prostě po vlastech takhle proputoval široko daleko, až mi z toho lehce slza ukápla a teď je nejvyšší čas skončit. Tak. Děkuji vám strašně moc. Děkuji. Ještě jednou moc děkujeme. Děkujeme. Hezký večer všem. Díky. Díky krásně. Tak, díky a děkujeme, dobrý večer. Tak.